Ahoj, jmenuji se Geraldine Finnegan, jsem 13-násobná mistryně světa v 7 boji. Jsem svobodná matka, mojí dceři je 16 a jmenuje se Nicole a už přes 30 let soutěžím. Jako člověk, který byl většinu svého života aktivní, chápu, jak je důležité mít vyváženou stravu. No, jsem dietolog a zároveň trenér. Pokud tedy nejste sportovec a ve vaší stravě vám něco chybí, možná budete potřebovat také nějaké doplňky. Poprvé jsem se seznámila s produkty NHT Global v roce 2015 a to, co se mi na prémiových produktech opravdu líbilo, byl první produkt, který jsem vyzkoušela, že byl organický a obsahoval spoustu antioxidantů. Byl plný antioxidantů, skvěle chutnal a fungoval. V roce 2016 jsem začala používat Stem Renew. To je produkt, který mě zaujal. Je to průkopnický produkt, který využívá přísady nalezené v přírodě pro prospěch těla na buněčné úrovni. Pravidelně používám Stem Renew, triatine, glukosamin, premium noni a omega-3 esenciální mastné kyseliny. Stem Renew užívám před a po tréninku, aby mi pomohl rychle se zotavit. Glukosamin užívám ráno pro zlepšení zdraví kloubů a pohyblivosti. Je vyroben z glukosaminu, žraločí chrupavky, prášku ze slávky zelené a extraktu z kurkumy. Tento produkt mi pomáhá poskytnout podporu a úlevu, kterou potřebuji, abych mohla pokračovat. Omega-3 esenciální mastné kyseliny užívám ráno pro větší podporu kloubů a prospěch kardiovaskulárního zdraví. Miluji její lahodnou citrusovou chuť a skutečnost, že je neskutečně čistá a bezpečná. Taky ráda užívám Premium Noni a triatiné ráno a večer, dvakrát denně, před a po tréninku. Produkty NHT mi v poslední době opravdu pomohly. Všimla jsem si takových pozitivních výsledků. Všimla jsem si, že jsem mnohem silnější, mám mnohem více energie a je mi prostě celkově lépe. Pomohlo mi to psychicky vyrovnat se stresem života. Mám mnohem klidnější spánek a to obecně pomáhá s procesem otavení. Důvod, proč jsem si vybrala NHT Global a jejich produkty, je ten, že jsem výživová poradkyně a musím si dávat velký pozor na to, co dávám do svého těla, protože stále soutěžím na velmi vysoké úrovni. Neberu jen tak nějaké produkty. Takže jsem byla opravdu ráda, že jsem našla produkty NHT Global. Jejich jedinečné receptury jsou schopny dodat okamžitý dopad na kvalitu vašeho života. Mohou vám poskytnout podporu, abyste dnes vypadali a cítili se lépe. Když zkombinujete všechny tyto produkty, výsledky jsou mnohem větší. Trénují děti od 8 let a dospělé do 88 let a tyto produkty doporučuji všem, nejen sportovcům, ale i běžnému člověku, který možná hledá nějakou extra podporu. Lidé se mě pořád ptají, kdy přestanu. A já nemám v úmyslu odejít do důchodu. Miluji soutěžení, miluji běh a miluji výzvy. Věřím, že i vy můžete dosáhnout svého snu nebo cíle. Buďte připraveni. Připravte se na to, že budete muset pracovat trochu tvrději a zavázat se.